červenec. Nádherné české léto a my se nacházíme uprostřed parku Česká Kanada. A proč jsme se vypravili právě sem? Tentokrát jsme se vypravili za tímto nádherným zvířetem, největší českou váškou. Páskovec. Proč jsme právě zde společně s českými vědci, kteří páskovce zkoumají? Čím je páskovec zajímavý, kromě toho, že je velký? Páskovec je totiž váška potoční. V nízké výšce nad potokem prolétá. A co vlastně hledá? Samici. Všechny vášky, které prolétají těsně nad potokem, jsou samci a hájí si své nejkrásnější teritorium, ke kterému přilákají samičku, společně pak v letu kopulují a samička posléze naklade oplozené vajíčka toho nejkrásnějšího úseku potoka, který si sameček obhájil. Všimněte si tohoto značení na křídlech. Každá váška má svůj identický znak po té, co se odchytí. A pak si vědci snaží odchytit ještě znovu, aby se vědělo, kolik vážek tady je, na jak velkém teritoriu si pohybují, jak velké území je samec schopen si obhájit. Všimněte si poničeného křídla. I když vášce chybí třetina křídla, je stále nejobávanějším predátorem hmyzím potočním ekosystému. Vůbec jí nedělá problémy, není to pro ně žádný handicap. Teď ji můžeme vypustit.